OK, borci, takže se opět nacházíme na mém Minecraft serveru a máme tady Paulího, který už pokročil fakt jakože brutálně. Koukejte na to, týpek tady staví úplně brutální stavby. Jako nechápu, kámo, ale prostě je to fakt obrovský. A ještě tady prostě má takhle rozdělanou, prostě kam ještě jako půjde, jo, že to ještě není jako ani kompletní. A já to koukám, tady má dokonce helikoptéru, kámo, rady, a nebudu mu někam lítat. No a ten vnitřek jako má to tady fakt hezký. Tady ho máme, Paulíka, má 3 mega a 194 nahraných hodin, což je taky crazy. Jo, má to tady takhle hezky rozložený, kámo, vypadá to fakt dobře. A dáme mu tady takhle ready, tady ten shulker, ve kterém je nekroklíč, pár diamantů, netherite a nějaký to zlato, takže já mu to sem takhle střelím. Dokonce má i voice chat Paulí, kámo. Dal jsem mu tam shulker, kámo. Mě normálně už mě vidí, tam zaplivaný, mě vidí, kámo. No už to tady vybírá, koukej na to, jak to tady saje, ty vago. Jestli ty chceš taky dáreček, tak se pojď připojit na náš Minecraft server. Salavilent, IP máš na obrazovce.